Nasleduje zastávka Next stop Štefánikova štvrť. Prečo ste sa rozhodli ísť Capacity busom na okružnú jazdu na Shotto Days? No tak hlavně kvůli tomu, že to v Brně nemáme, je to pro mě vzácný vůz a já si myslím, že nikdy taková příležitost už pro mě nebude se tím svést, tak právě kvůli tému, no. Speciálně jsem si vybral zrovna tenhle, protože jsem se chtěl projet slovenským autobusem. Úplne jednoduchá otázka, ako sa vám páči jazda bratislavským autobusom? Moc sa nám páči. Proto sme si ho vybrali. A ako to hodnotíte, lebo predsa len je to trošku iné ako v Čechách takýto dlhý Capacity bus? Je delší. Proto sme si ho vybrali, jo. Proto sme tam chtěli být. Super, já jezdím i v Bratislavě, tom 24-metrovým, takže si užívám a proto jsem si vybral, protože i mám vlastně rád Bratislavu, tak jsem si vybral bratislavský vůz jako první. Na Shotto Days je viac ako 10 autobusov, ale Mercedes je iba jeden, a to ten bratislavský.